pravá jedna. 200. Levá dva před horizont. 50. Brzda, brzda, retardér zprava. Dlouhý. 200. Rovných. Pravá 3 přes horizont do úzka. 150. Pravá 3, 4. Váže pravá 4 přes horizont. 70 rovných. Levá 3, horizont full kope. 70. Levá 4. Váže pravá 3, 100. Odboč za gumu, brzda, brzda, při stromu, levá 7. Odboč za gumu, levá 7. Váže pravá 6 za gumu. Váže levá 5 za gumu. 100. Pravá 3. 100. Levá 4. Dlouhá, dlouhá plus. Na horizont. Váže probrzdí pravou 4. Dlouhou do brzda, brzda, retardér zprava dlouhý. Brzda, brzda, retardér zprava dlouhý. 100. Rovných. Levá 3, 4, plus, váže pravá 4, 50, levá 8, klouže. Pravá 3, dlouhá, dlouhá, moc, 4, moc dlouhá, 150. Levá 3, dlouhá, moc. 50. Brzda pravá 9. 150. Levá 4, 5 plus hází. 150. Pravá 3, dlouhá moc. 100. Levá 4, 5. Váže. Pravá 3, drž. Pravá 3, drž. Váže horizont, levá 2. Váže pravá 4, plus. 100. 100. Pravá 5, 6, plus stopa klouže. 150. Pravá 3, 4, dlouhá stopa. 50. Levá 4, 5 plus, řeš, 70, u značky, prsta pravá 7, pravá 7 u značky, váže levá 2, utahne 4, váže pravá 5, 6 plus stopa, 5, 6 plus stopa, váže levá 5, 6 nahoru, levá 5, 6 nahoru, 70 u značky, pravá 8 neřeš, pravá 8 neřeš, 50, levá 5, 6, váže pravá 2, 50, rovných, brzda pravá 6 plus, 100 rovných, levá 5, 6, levá 5, 6, 30 rovných, levá 3, váže levá 5, 6 plus. Značka pravá 7 plus nahoru. Váže levá 4. Váže levá 5, 6 plus. 50. Pravá 3. Váže pravá 2. 100 rovných. Pravá 1 přes horizont full 70. Levá jedna přes horizont full, 200 rovných. Probrzdí horizont s pravou 3, váže pravá 4, 5 plus. Váže levá 2, 70. Brzda, brzda, horizont 30, odboč pravá 7, klouže. Pravá 7, klouže. 30. Horizont full, 100 vlevo hází.
Pravá 2-3 klouže, váže levá 2, váže horizont s levou 3 dlouhou, utáhne, probrzdí 5-6, utáhne 5-6 rozbitá, levá 5-6 rozbitá, hned do pravé 7, rozbitá, moc neřeš, hned do pravé 7, váže levá 5-6 plus klouže, levá 5-6 plus klouže, rozbitá, váže pravá 3 rozbitá, pozor, levá 6, neřeš stopa, neřeš moc, neřeš moc. 70, levá 4 přes horizont, brzda pravá 8 klouže. Brzda pravá 8, 100. Levá 1, 70, levá 4 přes horizont, klouže. Váže levá 2, váže pravá 2, horizont s levou 3. 50, levá 3, 4 plus přes horizont, váže pravá 2, 100 rovných přes horizont, levá 2, 3 plus hází dlouhá, 50, probrzdí pravou 4, 5, váže levá 3, váže pravá 4 plus, do levé 5 klouže, do levé 5 klouže, 50, pravá 3, 50, levá 4, 5 plus vynáší klouže, váže pravá 1 před horizont, 100 ve stopě, bláto, pozor, pravá 3 před horizont ve stopě, váže pravá 3, váže levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, už do cíle, pěkně, stage.